V jakém okamžiku pro vás skončí kamarádství? Velká lež. Jakou vlastnost u mužů nesnesete? Pff, zbabilost. Odpustila byste nevěru? Nevím. Co vás napadne jako první, když se řekne luxus? O, volno, volný čas, příroda. <laughs> Kolik vás stal nejdrahší shopping day? Nevím. Co byste si na sebe nikdy nevzala? Uh, něco, na čem je hákový kříž. Otočíte se za dobře vypadající ženou? Ano. Dáváte lidem druhou šanci? Ano. Máte nějakou fobii? Mnoho. <laughs> Co byste si pořídila jako první za milionovou výhru ve sportce? To není tak jednoduchý, to není tak jednoduchá otázka. <laughs> tak, ne, to, více ne. slov. to, je musela bych něco dát na dobrou věc a asi bych zainvestovala do, do pozemku někde za Prahou. Jakou divadelní roli byste nikdy nepřijala? <laughs> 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 roli ve špatné hře. Tři věci, bez kterých se neobejdete na dovolené. <laughs> můj přítel. Mm -hmm. uh, Stačí. Mm. <laughs> Kolik času denně provoláte? Moc ne. Někdy vůbec nevolám. Co je podle vás největší hrozbou lidstva? Neochota přemýšlet, ztráta selského rozumu, ignorance a, a nenávist. A na co byste se zeptala vy mě? Já bych se vás zeptala, jestli jste šťastná. Jsem. To je dobře. <laughs> Děkuji.